Prvně se mi dá tahle segrovka, která drží balík zpátečkových lamel. Dá se přítlačný kotouč zpátečky. Tam trošku stuhá, takže se musí takhle podloubnout. Už to jede. Já už jsem to celý měl dole, jenom pro ten videozáznam jsem to zpátky naskládal bez pojistných segrovek, aby to bylo jednodušší a rychlejší. Takže dám na stranu přítlačák, je vidět, jak je opálený, kde probíhalo nějaký teplo. Tady jsou lamely zpátečky. Jsou černý jak bota, z jedné strany část se skoro chybí, opálená, plechová lamela, vyhřátá a druhá třecí lamela, totální. Destrukce, zmizení z jedné strany. To je zpátečka, proto zpátečka nefungovala, nedržela. Dál je tady velká segrovka placatá, která drží přítlačák overdrive paketu spojek. Je tady takhle vně vnitřního bubnu, taková prohnutá, říkají wave. Tím se nám uvolnil přítlačák, který je mezi zpátečkou a overdrivem. Zase ze strany zpátečky je vidět, že probíhalo teplo, že tu probíhalo nějaké klouzání, ohřívalo se to, napalovalo se. Z druhé strany je to čistý, tady je vidět, jak to tam patří, plochá strana ke zpátečce, odskočená strana k overdrive. Tak. Vyklepnu lamely. Overdrive. Tak, ty jsou 4 třecí, 3 plechový. To vypadá dobře. Žádný teploty tam neprobíhaly extrémní, žádný odebírání materiálu z lamel, plechový lamely nevyhřátý, čistý, v pěkném stavu. Tak, můžu vyndat náboj overdrive, distanční podložky, kluzný, se dá taky nazvat, který separujou ty dva náboje od sebe. Tak, ten přijde sem, ten náboj spojky underdrive. Tady uvnitř je taková hůř dostupná segrovka. Segrovka je šikmá, šikmým jde nahoru. Má tady i bílou barvu, tím je označená, že jde směrem nahoru. Má takový tvar, když se vydloubne. Je v této první drážce musí se najít spoj, vydloubnout 2 šroubovákama, zase vytáhnout nahoru, pryč a my sem. Tím se uvolní přítlačák a separátor mezi overdrivem a underdrivem. Tím, jak už to mám uvolněný bez těch segrovek, tak mi automaticky jde ven i náboj. Ten zatím nepotřebujeme, je to bylo trošku reálný. Ho tam necháme, nebo bych to mohl vyklepnout, tím jak tam není segrovka.
toho vyndám. Tak. No, tak pojďme. A přitlačný kotouč má takový tvar. Velká plochá strana k underdriveu dolů, osazená kratší k overdriveu směrem nahoru. No a dál tam na nás kouká další segrovka. Odstraním ještě první třetí lamelu. První třetí lamela, ta momentálně nebyla ničím držená, když se vyndal ten přítlačák. A bude tam další velká segrovka. Je v drážce hned. To tam vidět. První drážka byla ta segrovka takhle s těma špičkama a sešikmená. Pak je tam tato segrovka, placatá, takovýhlema zobáčkama. Opět šroubovákama. Vypáčíme, vyndáme na stranou. No a tím se nám uvolní i náboj. Tady takhle můžeme vyndat nába underdriveu. Tak a vyndáme poslední lamely, poslední balík lamel. Underdriveový. Lech. Tady je trošku vidět, že i ten byl částečně pod nějakým zatížením. Probíhal tam nějaký propust, nějaký přehřívání, takže jsou vidět stopy, tepelné stopy na plechových lamelách. Třetí lamely nevypadají špatně, určitě to asi není úplně kritický, ale nicméně to je špatně a bude to vyměněný. Takže ty jsou takhle 4 třecí, 4 plechový. Tím máme vydaný balík spojek, je 10 třecích lamel ze vstupního koše spojky. Input clutch assembly. Já už to měl předpřipravený. Tady je os řídel, která tu je strčená. A je tam i lehce naražená, jako nalisovaná, lehounce jenom. Nebudu ji dorážet úplně do konce. Nicméně takhle to tady máme. A je tam jejištěná drátovou segrovkou. Tu je potřeba tenkým šroubovákem, špičatým, podloubnout, vyjmout ven. Potom, jelikož tam není jen tak chnutá, je potřeba lehce přes něco ťuknout, ona vyskočí, vyjede z drážek, máme ji venku. Segrovku si dám zpátky, abych ji nezapomněl. No a teď čeká na rozlisování koše spojek, kde pod tímto středem je velká vynutá pružina, je potřeba tento střed odmáčknout, vyndat segrovku, celý to pověde ven a tím se dostávám k pístům ovládajícím ten koš a samostatní lamely spojek. Co pak jsem já nějaká socka?